Ahoj, čau, dobrý den. Vítejte u našeho druhého videa. V prvním videu jsem se chvástal, že jsem zasel papriky včas, že všechno krásně stíhám. Po mnoha letech se mně všechno povedlo tak, jak má být. No a teďka je to úplně jinak. Je už 11.4. a papriky jsou ve stejných truhlíčcích, i když by už dávno chtěli do větších květináčků. Další problém je, že jsem pořád lezl na silo, díval jsem se v obchodech po semínkách a zjistil jsem, že jsem si nekoupil klasický kajenský pepř. Ten jsem si vzal v Lidlu a na sile se mně zalíbily škorpion morugy a habanero čokly. Problém ale je, že je 4. měsíc a třeba škorpion moruga by měla být 1. až 2. měsíc už v zemi. Takže máme krásný skluz 2 měsíce. Ale to nám nevadí, my nějakým způsobem se pokusíme dosáhnout ještě letos těchto plodů a ukážeme si, jak toho dosáhneme. Budeme muset určitě suplementovat nějaké živiny a budeme muset vytvořit teplo, ale věřím, že všechno je zvládnutelné a nic není prohrané. Další problém je, že rajčata pořád nemá vysete. Lidi v okolí už mají takovéhle rostlinky, někteří je mají metrové, a tady tyhle jsou ještě zabalené, takže to musíme dneska napravit, musíme to dát do země, musíme jim pomoct a musíme co nejrychleji dohnat to, co jsme zanedbali v posledním měsíci. Každopádně věřím, že to nebude problém a že nějakým způsobem se nám to podaří všechno dohnat. No a já nebudu ztrácet čas a vrhneme se na přesazení těchto krásných paprik. Budu to přesazovat do takovýchhle květináčků, které jsem koupil Bůh ví kdy. Už jsou staré, ale jsou znovu použitelné, mám jich dost a nemá smysl kupovat nové. Problém, na který jsem narazil, je, že mají děravé dno a když kupuju tyhle květináčky, tak nikde neprodávají podtácky. Takže jsem to vyřešil tak, že jsem si koupil podtruhlík podtácek a zjistil jsem, že takhle vedle sebe se vždycky vlezou dva. Takže na tady tenhle truhlíkový podtácek se vleze hodně těchto květináčků, když to zaliju, tak voda nepoteče pryč a takhle jsem vyřešil svůj problém s přesazováním do větších květináčků. No a já vám ukážu, jak to asi budu zhruba přesazovat. Vezmu kus hlíny, hodím to takhle asi do půlky, jo, a teďka si vezmu tady tenhle truhlíček, tady mám hezky ty papriky, mám tady podepsaný, že to jsou hamíky, takže tady vidličkou do boku takhle rýpnu, aby je s tadyma dostal i s kořenama a tady tenhle kousek i s kořenama hodím do tady tohohle květináčku, no a hezky to takhle ještě obsypu hlínou, aby to bylo hezky po okraj a pak už jenom použiju kousek vody, aby se to tam hezky zabydlelo, aby to mělo vlhkost a aby papriky neuschly. No a takhle to zopakuju úplně se všem a samozřejmě to ještě budu muset popsat, abych věděl, kde co je a nestratil pojem o čase. Mně už se podařilo přesadit veškeré papriky, je jich opravdu spousta, nevěděl jsem, že to zabere až tolik místa, ale nespočítal jsem si to, tak není divu a přesadil jsem do větších květináčků a řapíkatý celer. Teďka doufám, že všechno se ujme a že nic nepodlehne zkáze kvůli přesazení, ale nemělo by. A taky jsem si tady tyhle truhlíčky už znovu přichystal na vysetí zbytku paprik a rajčat. Je tady už zemina a mám tady připravené semínka, takže je hodím do země, zaliju je trochu a už budeme taky čekat, až to vyklíčí. Doufám, že to stihne ještě dohnat to, co jsem ztratil a doufám, že jsem to úplně nepokazil, ale každý rok se to nějak povedlo, tak myslím, že i letos to bude dobrý. No a my jsme se opět posunuli a zasadili jsme semínka z bílých paprik a taky rajčat. A ještě jsem identifikoval tady těhle 6 semínek, které by měly zhruba teďka být vyseté, protože později by úplně nemuseli hezky vyrůst ten zbytek, tak ten je jako 4-5 a už je to jako přímo na zahrádku. Tady tohle se doporučuje vyset, takže máta, levandule, heřmánek, bazalka, rozmarín a mateří douška. Mám tady na to připravených tehle 6 kalíšků, do nich to vyseju a
uvidíme, co z toho vzejde a jak to bude nakonec všechno vypadat. Je to zase úplně jinak, než jsem plánoval. Každopádně tak je to nejlepší, pak z toho jsou krásné výsledky, neočekávané a o to z toho máš tak větší radost. A my jsme se přesunuli na zahradu, kde nás čeká poměrně spousta práce taky, protože jsem to též zanedbal. A nejdřív teda ukážu, co se všechno změnilo. Rebarbora už začíná růst, takže skutečně tam něco bude. Jo, jahody, ty jsou hezké, a už tam se ukazují nějaké květy. Myslím, že je docela brzo na to, ale uvidíme. Vidíme, že šťovík, tak ty listy taky hezky vylezly, takže už budou použitelné. A třezalka, ta roste jak šílená. No a co ještě roste tak šílený, tak je plevel. Jo, super, já jsem se na to vykašlal, takže tohle vypadá hrozně. Tady tahle část, tak ta se poorala, ale semka už se traktor nedostal, aby nezničil jahody, takže tohle se bude muset ještě porýt. Tohle taky trochu budu muset skultivovat a už tam budu muset dát do té země cibuli a ještě tam dám hrášek, nějaké kytky, budu to muset označit a to je zatím asi všechno. A budeme se dál starat o naše sazenice a doufám, že tady moc neporoste plevel, abych to nemusel ještě do doby, než jsem sazenice vůbec zapichnu, několikrát vyplevelovat, protože to mě moc nebaví. No. Každopádně, co nás teďka v zápětí čeká je, že tady tuhle část, která nebyla vůbec porytá, jo, tak vezmeme obyčejný nástroj, tady rýč a roztě toho kopem. A to je celý, no. Takže se můžete podívat, jak na to. Asi to zrychlím, protože to bude poměrně nudné, jak pro mě, tak pro diváka sledujícího tady tenhle akt. Tak jdeme na to. Tak a teďka už to máme všechno poryté a co musíme s celým kusem zahrady udělat je, že vezmeme motiku a budeme do toho takhle růbat a musíme všechny ty hroudy rozsekat, aby jsme z toho měli jenom hlinu a pak to hráběma pěkně tady rozhrabem, aby to všechno bylo v rovině a bylo to připravené na všechny sazenice a kytičky. No, jak se říká, tak počasí si nevybírá, začal pršet, respektive takový ten jarní deštíček. Mám zatím takovýhle kousek okopaný, každopádně já nesu cukru a ten déšť je super, protože ta půda byla suchá, takže se to hezky zavlaží a myslím, že to jedině osvěží rozehřáté tělo a díky tomu to s nás dokončím. A já mám pro vás menší vsuvku, je to týden, co jsme viseli rajčata a vidíme, že nádherně vylézají. Co nevylézá, tak je škorpion moruga, habanero a kajenský pepř. Co je to za problém, protože jsme to viseli hodně pozdě, ještě se tomu nechce ven, tak uvidíme, jestli z toho něco vyčarujeme. A zbytek rajčat taky krásně leze a tady tohle to jsou ty z Francie, které jsem prostě vydal z rajčete ze supermarketu a taky to krásně vylízá, takže nemusíme si vždycky kupovat semínka a můžeme to vytáhnout z hotové zeleniny koupené a uvidíme teda, jaké budou plody a doufám, že budou stejné, jako jsem je kupoval. A já jsem teda pro vás ještě dohledal, jak to vlastně vypadalo. Bylo to 7.11.25 a to rajče vypadalo přesně takhle. Jo, pro vás se paprice, proto mě zaujalo.
a tak jsem z něho vytáhl ty semínka. No a teďka už toho máme nádherné rostlinky, tak uvidíme, jestli z toho budou i nějaké plody. A ještě poslední vsuvka, je to taky týden od toho, co jsem přesadil papriky do větších květináčků a zasel jsem první kytičky. Vidíme, že už taky začínají krásně rašit, co tam dá kytičky a nějaké bylinky. A tady to krásně svítí sluníčko, začalo se jim znovu dařit, už začali chytat barvu, protože začali být ze žloutla, už se jim to moc nelíbilo. A čím já teďka každý den budu zalívat, tak bude od Bioponu vermikompost ze žížal, je to v podstatě přírodní hnojivo a mám ho oskoušený, že těm rostlinám dodá skvělý živiny, nedáváte tam žádné chemky, máte to prostě dobré a vydrží to docela nadlouho, je tam půl litru, dám zhruba 50 ml na litr a půl flašky, takže to vydrží na opravdu dlouho, protože touhle flaškou zaliju všechny tyhle rostliny a 50 ml na týden, no tak si to spočítejte, vydrží to strašně dlouho, stojí to jenom 80 korun a výsledek je famózní. Co však není famózní je to, že na to často zapomínám a můžeme vidět, že ty rostlinky chcou vadnout a třeba takový řapíkatý celer, tak tomu se tako vůbec nelíbí, protože jsem ho nechal hnusným způsobem tu půdu jako zeschnout a nemají tu vláhu, takže se musím napravit v podstatě na všech frontách, protože nestíhám, zapomínám a hrozí, že ty rostliny to nemusí jako přežít, kdybych zapomněl pár dní. Takže já velké ty a budu se muset posnažit. No a rostlinky tak jsou už zalité, mají zase vláhu, takže můžou dál fungovat a mají taky další živiny, takže budou moc růst. Každopádně vyskytl se další problém. Už jsou dost velké, takže prostě se tady začínají válet jako nějaký opilec před hospodou, takže budu muset udělat všem podporu a budu je muset nasměrovat správným směrem, protože kdyby se naplazily po zemi, tak to by úplně nedopadlo dobře, ty papriky by byly od hliny, hnily by a to úplně nechceme, takže už se ta práce začíná objevovat, navalovat, no a já budu muset máknout, aby všechno dal dokopy a aby jsme z toho něco mohli pak jako sklidit. Já vám tak ukážu, jak ty papriky ukotvím na nějaký klacíček, aby se neválely, aby rostly do vrchu. Co budu používat, nebudou klasické špejle, a pak jsem si v slevě koupil takovéhle klipy. Je to šikovná a bude se to asi používat hodně dlouho. Pravděpodobně se to nezrané rozbije po prvním použití. Každopádně můžeme místo toho použít i obyčejný provázek a tu kytičku kolem toho obvázat, ne jako natěsno, aby byla pohyblivá. Bohatě to stačí. Každopádně já mám tady tyhle klipy a je to strašně jednoduchý. Vezmeme to, píchneme to vedle rostlinky, pak vezmeme tenhle klip, takhle to ovepneme a přicvakneme to semka. A teďka vlastně ta rostlinka bude sledovat tu trajektorii té špejle a poroste nám krásně do vrchu. Jelikož to není dané napevno, je to jezdící, tak když poroste, tak to bude společně s tím jet do vrchu a nebudeme brzdit tu rostlinku žádným způsobem. No a tohle mě zbývá už udělat jenom asi u 6 milionů tady těchto dalších paprik, takže já jdu na to. No a nyní se pojďme vrhnout na nasazení cibule a hrášku. A ještě něco tam určitě půjde. Máme to tady hezky připravený a začneme zprava, budeme tam házet cibulku a aby jsme to měli hezky v rovině, tak použiju desku, jo, a i takhle švihnu a co udělám, tak že si za předpokladu, že toto je rovný, tak si tu desku nějakým způsobem srovnám bajoko a ještě mám další 3 menší desky, takže to takhle udělám po celé délce a tím budu držet rovinu
tady to pak nahážu tu cibulku a pak ty desky trochu přehodím a budu mít takhle krásně rovné sloupečky. Doufám, že to teda rovné vůbec bude, protože můj odhad je poměrně špatný. Až na tu malou nesrovnalost, tak to vypadá docela rovně, takže se můžeme asi vrhnout do toho. Co po té řadě udělám je, že vezmu své nové Parkside nářadí a tady touhle stranou si to kolem tady téhle desky takhle trochu rozbiju a do toho pak už budu jenom píchat ty cibulky a to je všechno, co s tím udělám. Já už to mám jako okopaný a co ještě udělám je, že si vedle toho takhle stoupnu a takhle to projdu, protože my si to jednak vizuálně oddělíme a druhak budeme mít tu druhou stranu na stejnou vzdálenost na 2 nohy, takže nebudu muset přikládat desky a doufám, že teď si budou jenom 2 řádky, možná víc, tak to uděláme pak ještě jednou. Tak, je to vizuálně oddělený a ještě projedu motikou tady tohle a pak budu sázet bum, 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 bum. Tak, teď si vezmeme už jenom pytlíček s naší cibulkou a vždycky. No, tahle nějaká divná. Vezmu jednu cibulku a takhle ji píchnu do země. Jo? A takhle to udělám po celé sloupci, aj po druhém. A ona vždycky bude jako takhle trochu trčet a já to pak jenom trošičku zapráším hlinou, ať je to schovaný, ale ne moc hluboko, ať to nemá dalekou cestu na povrch. Ještě je důležité zmínit 2 věci, oni se nemusí zdát být zřejmé na první pohled. Já jsem to koupil docela brzo a jak to leželo v tom pytlíku, tak to docela podlehlo zkáze, takže z čeho to vyroste, tak budou ještě ty relativně tvrdé, co vypadají docela celé, takže z tohohle to bude tak 1/3, ale na ty 2 řádky to vystačí. A do země to vždycky dáváme tady těmahle kořínkama dolů, jo? Tady jak je vlastně, tak jak to vyrostlo, no. Protože odsud půjdou kořeny a z vrchu tak poroste ta cibule. Takže to je všechno, co jsem ještě chtěl dodat. A já to jdu ještě dopíchat a asi to aj nějak tak ukončíme. Takže všechno tohle je nepoužitelné a když na to podíváme, tak oni už chtěli jako nějak růst. Nepovedlo se jim to, takže uschli a už z toho nic nebude. A pro příště to musím skladovat někde v temnu, v suchu a v chladnu, abych jim nedal iluzi, že už mají jako růst. No každopádně nějak jsem poskládal 2 řádky. Jestli něco nevyklíčí, tak to asi ještě něčím dohážu. Někde seženu pár sazenic a co my také uděláme je, takže je jenom takhle přikryjeme. No a pak je samozřejmě zavlažím a oni už budou chtít růst. Takže to je celý proces sázení cibulky. Není to vůbec časově náročný ani nějak složitý. Zvládne to úplně každý, když já, tak i vy. Tak jo, cibulku máme v zemi, teďka už ji můžu maximálně pomoct vláhou, zbytek už je čistě na ní. A já bych tímhle ukončil tohle video. Doufám, že se vám líbilo, jestli jo, tak budu rád, když počkáte na další, až vyjde a podíváte se na něho taky, protože si myslím, že teďka už budou jenom a jenom zajímavější. Já vám všem přeji krásný den, krásný týden a v příštím videu naschle.